Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát máme 11. díl našeho Let's Play Clash of Clans. Tak, konečně jsme na hlavním účtu, ale ještě než začneme, tak pro vás mám celkem důležitou novinku, a to tu, že díly budou teďka kratší, energičtější a doufám, že i vtipnější, protože za posledních pár dílů to byl čistě jenom stereotyp, což mě a myslím si, že i vás moc mrzelo. I přesto byly na videích velký zhlédnutí a hrozně moc lajků, takže vám za to hrozně moc děkuju. Ale vymyslel jsem jednu novinku, která se mi opravdu hodně líbí za pomocí teda Akima, děkuju moc Akime, tímto tě zdravím. A to teda tu, že vždycky na konci videa vám dám možnost do komentářů napsat nějakou složení army, kterou bych měl jít v příštím díle. Tentokrát jsem to nepsal do komentářů, nebo nedal na konec videa, protože to že jo nešlo. Tak jsem to napsal na Facebook. Vyhrál to teda Matty Hartl a jeho složení dneska půjdeme. A ten, kdo vyhraje vlastně a půjde se ten jeho attack, tak tomu vlastně zkouknu i baseku. Takže na Mattyho se potom koukneme. Vyhrává to ten, vlastně půjde se útok toho, který napíše komentář a na něm bude nejvíc lajků. Takže já doufám, že vy v komentářích nebudete sobecký a pokud někdo vymyslí celkem dobrou složenou armádu a bude se vám třeba líbit, tak to nevokopírujte, ale prostě mu tam hoďte like na ten komentář, ať se ta armáda jde. Dám příklad, můžete napsat go wipe a můžete taky napsat full goblin attack, to je opravdu na vás. Vymýšlejte ty největší kraviny, dávejte lajky na ty komentáře a komentář s nejvíc lajkama vyhraje a zkoukneme baseku toho týpka a taky půjdeme attack s jeho armádou. Jak teda říkám, teďka vyhrál Matty Hartl, takže máme tady jeho armádu, kterou vymyslel, nebo vymyslel, kterou prostě poslal. Máme tady teda 5 golemů, 8 wallbreakerů, 13 wizardů, archerky jsem si teda domyslel, protože napsal jenom, ať tam dám wizardy, ať to doplním wizardama s tím, že mi tam zbyly dvě místečka, tak jsem tam dal archerku. V klankástu máme 2 archerky, 6 wizardů na 5, 1 wizarda na 6 a 1 earthquake. A jdeme teda attack, ještě jsem zapomněl říct, ještě ve spelech mám teda 3 earthquakey, takže to jsou 4 earthquakey a zničíme si nějakou hodně asi velkou, prostě si to zničíme earthquakeama, potom to tam ještě pojumpíme a hodíme rage. Já nevím jak vám, mně se tady ta armáda zdá celkem zajímavá, ještě jsem s ní nikdy neútočil, uvidíme co z toho dokážeme vytvořit. Tak, tohle je přesně vejska pro nás a přesně vejska pro earthquakey. Já doufám, že se nějak jakože trefím normálně s těma earthquakema, ale neměl by být problém. Takže, šup hop. Earthquakey jsou super věc. To je opravdu peckovní. Bum, je to dole. Podívejte, tohle je přesně ta base, kterou jsme hledali. Takový kus zdi jsme zničili. Potom máme ještě jump, který využijeme možná na další stěny, pokud se vůbec dostaneme nějak normálně doprostřed. Protože dostat se přes tohle bude trošku hardcore. To je dostřel jako prase. Co to je? Použijeme teda Kinga. Já přesně nevím, jak s tím útočit. No a pokazil jsem to. Pochopitelně jsem to pokazil. Mimochodem Kinga mám na 9, snažím se ho dát konečně na tu 10, ať mám tu abilitu na 2, protože za to jsem se opravdu hodně styděl, na jakém levelu to bylo. A teďka už si to tady rozhodně otevřeme. Takže hodíme jednoho golema. Uděláme to čistě takovou zajímavou strategii, kterou by to určitě nikdo jiný nešel, a to tak, že všechny golemy dáme do jednoho místa. To určitě všichni by to rozházeli po base, ale my si jedeme svoje, my si jedeme freestyle takovej. Co máme vlastně v klankáslu, ty wizardy, takže to tam dáme taky. Šup, rage a jedeme, pojďte, pojďte, 5 golemů, ou oh, dopr... It was at this moment that he knew. He fucked up. Šic, já vlastně nemám poison. Jaj, no ale wizardu je tady jak na stranu. No, no, ty wizardi jedou, 5 golemů, ty brďo. Hoši, tohle to se mi líbí, to je peckovní úplně, hodíme sem jumpa. Ragenem to tady druhým ragem a jedeme, pojď. Libovka, ta taunou šla dolů za 2 vteřiny, to bylo úplně peckovní. Ta splash damage je neuvěřitelná, jak to tady ničíme. I ono se to nezdá, ale zničili jsme asi 30% basky, jo. Což je minimum, ale wizardi jsou mrtví. Jak si by naházel do jednoho místa, tak to tak chcípli hned. Málem jsem nestihl abilitku na Queenu. Wizardi jsou teda mrtví, jednu hvězdu dáme. A nám tady chodí ještě asi 4 golemové, tak to je jako hodně zajímavé, ještě nám tu dokonce svítí jump. Ale ty golemové už nic nedají. Fakt, že ty ono, že všech 5
všech 5 golemů, to je neuvěřitelný. Ale nedokážu vůbec nic, jako. Hlavně mají 30 vteřin dokonce, takže tohle to nemá cenu. Tak, tohle by byl teda útok od Mattyho Hartla, děkuji za námět, posílejte dál vaše nápady. A mrkneme teda na Mattyho bejsku. Tak, je teda v klanu Jurošíci, našel jsem tady jenom Matty S2, to je jako on teda. Já nevím, co si mám představit pod jedničkou, každopádně dáme sem teda jeho dvojku. Level 104, tamhle Levítka je na tom podobně jako já, jsme na tom téměř stejně. Má teda vyššího Kinga, vyšší Queenku. Trupy, podíváme se na jeho trupy. Trupy mám někde dokonce vyšší. No, trupy máme úplně stejně, mám vyšší miniony teda. Spely mám trošku vejš, on má vyšší ty hrdiny. A jsme na tom téměř stejně, dělá teda X-Bowie na trojku, což já bych teda taky měl. Potom tady má ještě práci se zdma a dává Baraxy na 11, na to já úplně prdím, na ty Baraxy. Takže tohle se by byl Matias, já děkuju za komentář a jdeme dál. Já jsem si teda postavil novou bejsku, nebo postavil, já jsem si ji vlastně vzal, byla to vlastně původně Warbase, ještě to furt je Warbase. Jo a mimochodem máme tady čtvrtý rok vlastně od založení vlastně Clash of Clans, takže se to slaví a máme tady na týden si můžete boostnout kolektory a miny za jeden gem, což je úplně peckovní, takže boostujte jak jenom... Co děláš? Boostujte jenom jak jen to jde. Je to opravdu pecka. Já vlastně přes noc jsem sbíral normálně třeba 30 tisíc, teďka přijdu, mám tady rovnou od každého kolektoru, od každého minu. Tady mám 60 tisíc, což je pecka úplná. Potom jsem tady měl replay, který jsem vám chtěl ukázat. Tady mám třeba jeden opravdu hodně dobrý, tady ten. Řekněte si, normální bejska rašlá tou nulu. Devítka s tím, že měla teda vystrčený kolektory, tak jsem se rozhodl, že nad něj půjdu. Je to taková moje farming armáda, řekněme, mám asi takových 10 až 15 hubů, který půjdu na defense, potom to obklopím archerkama, který to takhle jakože doničej. Potom ještě barbary nadhodím, ty jsem teda teďka výjimečně nadhodil takhle ze spoda, abych získal nějaký procenta. A potom jsem se rozhodl, že teda dám Kinga Queenku takhle dopředu, Kingovi jsem dal abilitku, doufal jsem, aby mi nějak neutekli. Naštěstí si udržovali svůj směr a uvidíte to, co byste zřejmě ani nečekali. Jak vidíte, mají rozdělenou cestu, King a Queen jdou od sebe, nakonec se rozhodl, že půjdou stejnou cestou. King nám zemřel a přežila tady Queenka, která má pár životů. A tluče tady do Dark Elixir Storage. Přičemž tady do ní bijou dva mortary, který nedělají zase tak moc, ale přesto jí něco málo ubírají. A že je tady ještě King a Queenka. Cizí. A co vylezeš do záhonu? Já jsem od Ogiho, já si můžu dělat co chci. Tak jak vidíte, naše nepřítelkyně. Náš nepřítel Queenka už si všimla toho, že jsem vnikla naše Queenka. Jak vidíte, naše Queenka tady bije do cizí Queenky, stačí pouhé 3 rány a je po Queence. S tím, že naše Queenka tady ničí poslední mortar, poslední takovou řekněme defenzivní budovu. Tady takhle uprostřed, kromě těch tesel, který naštěstí zatím nedosáhnou. A jak vidíte, Queenka bije, teďka si tady ničí zeď. Já jsem se rozhodl, že tady dám... Na Kinga Poison, ještě na Queenu jsem hodil heal, protože King si všiml Queenky, naštěstí heal je na 6 a je dost silnej, takže Queence stačilo dát do Kinga takových 5-7 ran, King odpadnul a Queenka si tady v pohodě doničila Town Hall a zachránila celou bitvu a nakonec jsme týpkovi uštědřili 2 hvězdy, což si myslím, že je opravdu paráda na to, že to takhle zvládla téměř vlastně na Kinga i za použití healu a poisonu. Potom tady mám ještě nějaký attacky, který mají taky nějaký healu, tady ten jsem pouštěl, potom tady máme 400 tisíc, 200 tisíc, neselých 300 tisíc, tady byl 400 tisícový, ten jsem bohužel teďka už nemůžu pustit, jinak bych ho pustil a nějakých 300 tisíc to už pouštět nebudu. Každopádně tohle by bylo z tohohle videjka všechno, já doufám, že se vám tady ten let's play líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem do komentáře, nezapomeňte napsat, jaký útok bych měl jít příště, lajkujte ty komentáře, který se vám líbí podle názoru a takhle. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně, nehuč a čus.